Zítra. Svatá trojice. Tenhle okamžik patří jenom nám třem, pojďme si ho prostě užít. Nebo tři zákeřní rivalové. Jen jeden může být první. Určitě bych jim chtěla vysvětlit, že jsem se rozhodně nevezla celou hru. Musí se dobře obhájet před ostatními. Chtěla bych přesvědčit porotu, že já jsem ten pravý člověk, kterým měli dát ten hlas. Musí zapůsobit na bývalé spoluhráče. Vítám vás na finálové kmenové radě. A musí ustát závěrečné drama. Proč ty bys si to měl vyhrát, protože podle mě si to vůbec nezaslouží. Já jsem tu hru hrál. Hrál jsem ji sám za sebe a hrál jsem ji dobře. Je hloupost se takhle ke mně chovat, nebo pokládat mi takové dotazy, jako jste mi pokládala. Já jsem nedělala tak velký kroky, protože kdybych je dělala, tak sedím místo vás. Velké finále. Novým českým Robinsonem a výhercem 2,5 milionu korun se stává Robinsonův ostrov. Zítra večer na Nově.